Ještě to je grafika, 1 MB bez čipu, jo. A koukejte, jak se s tím zachází, jo, ukaž to ty guru. Zdravím všechny ajťáky, jo. Máme tu standardní typ, ano, sračka, bez čipa, jo. Tak je to hej, ne? Už ta kamera je ta sere, ale. To je maso. Takže to stůvá, co? Soudruhů. A ty kurva. Ne, pružina. Pružina zatažny. To nebyl moc dobrý nápad. Alta, vinka. Ej, prste, kurva. Respekt, vole.